Dobrý večer, dobrý den všem drahým účastníkům dnešního webináře. Provedu vás následující hodinku zajímavých informací, které se vážou ke kurzu mistrovské dovednosti network marketingu, neboli zkratkou MLM. A užijte si v pohodě tento webinář. Požádám vás, abyste se nachystali tužku a papír. Udělejte si dobré pohodlí, dejte si kávičku, dejte si něco na jídlo a pozorně poslouchejte. Budou to milionové informace. Já teďka přepnu do prezentace, kterou vás provedu a trošku se vám představím. Mé jméno je Štěšík Bohdán a vytvořil jsem projekt pod názvem Mistrovské dovednosti MLM. Odhalte v podstatě jednoduchá pravidla, techniky a taktiky mistrů síťového marketingu. Nejprve by bylo dobré, abyste věděli, kdo vůbec v podstatě jsem. Zda vás mám možná co naučit a co vám mohu předat. Tak pojďme na to. Od roku 2000 se zabývám a zajímám o síťový marketing. Vykonal jsem přes 50 000 telefonátů ročně, a to 200 a 300 telefonátů denně klientům na kapitálových trzích, protože jsem fungoval jako investiční zprostředkovatel. Nejenom v České republice, ale i v zahraničí. Tam jsem působil na kapitálových trzích. Jako obchodník a networker jsem dělal v průměru 5 schůzek denně. Když to vynásobíme 12 měsíci, přijdeme na to, že je to 1200 jednání ročně. Díky mým technikám jsem pomohl mnoha lidem dosáhnout jejich cíle a splnit si své sny. Co jsem já získal díky síťovému marketingu? A proč jsem jeho propagátorem? Je to z jednoho prostého důvodu. Téměř pět let, je to, co jsem získal pasivní příjmy. Díky pasivním příjmům v oblasti síťového marketingu jsem si mohl dovolit cestovat, poznávat zajímavé místa na této planetě, plávat s delfíny, potápět se s karetama, to jsou velké želové, kdyby náhodou někdo nevěděl, podívat se na ty nejluxusnější pláže a hotely, o kterých někteří jenom sní. Mohl jsem si splnit své osobní ambice, a to studovat vysokou školu a stvrdit své dovednosti na akademické půdě a napsal jsem akademickou práci na téma podnikání v network marketingu. A také je super jedna věc, že největším motivem pro mě byl můj sen, a to je zabývat se bonsajistikou. Pěstuju bonsaje od svých 7 let a na bonsaje je zapotřebí mít čas. Samozřejmě i já se mám stále co učit a doporučuji, abyste se učili i vy od jiných lidí a velikánů. Tak jako já se učím od Randyho Gage a doporučuji veškerou jeho literaturu. Tak jako já se učím od ostatních velikánů, kteří mi mají co předat, jako je inženýr Ivo Toman a další publicisté, kteří vydávají zajímavé knihy a jsou autory zajímavých myšlenek. Pojďme k samotnému kurzu a co je cílem kurzu mistrovské dovednosti MLM. Pojďme se tedy podívat, z čeho je vlastně složen vůbec ten název mistrovské dovednosti MLM. Mistrovské, myslím si, nemusím vysvětlovat. Ale když se podíváme na definici, co jsou to dovednosti, tak dovednost je učením získaná dispozice ke správnému, kvalitnímu, rychlému a úspornému vykonávání určité činnosti vhodnou metodou. To znamená, proč dělat něco složitě, když to můžete dělat jednoduše. V tom případě máte dobré dovednosti. Cílem tohoto videoblogového kurzu je získat základní dovednosti vedoucí k úspěchu network marketingu. Mnohdy jste četli, či dokonce slyšeli o úspěchu v síťovém marketingu. Jaké je to tajemství lidí, co uspěli? Mnohdy zde najdete techniky, o kterých vám možná vaši lídři ani záměrně neřekli. Jako je canvas, anti-sale, sale a jiné. Jak zduplikovat neduplikovatelné, když začínáte? Třeba někoho, kdo je veřejně známá osobnost, a to třeba bloger, autor knihy, celebrita, autorita v oboru, známý majitel velké firmy a velké sítě, nebo nějaké výhodné pro něj nefér podmínky.
a vy se máte do toho pustit po jeho vzoru do nějaké network marketingové příležitosti, asi těžko jako obyčejný člověk tuto osobnost zduplikujete. Jaké tajemství konkrétních kroků od kontaktování, telefonování a dalších dovedností vedoucí k úspěchu v MLM? To vše a mnoho dalšího je v tomto kurzu, ve kterém se naučíte krok po kroku, jak pracovat v oblasti MLM. Je to fantastický nástroj pro vzdělávání vlastní organizace, která díky těmto dovednostem může pracovat systematicky a s větším úspěchem právě pro vás. A tím vás v podstatě může přivést k pasivním příjmům. Proč lidé v podstatě neuspívají v síťovém marketingu? Je to jedno z velkých témat, kterým jsem se zabýval v oblasti akademického výzkumu, kde píšu a zkoumal jsem bariéry, proč lidé končí a přestávají dělat síťový marketing. Když to zhrneme ve velmi jednoduchých bodech, tak je to jejich nedostatečné vzdělání. Mají špatný vzdělávací systém, mají nedostatečné dovednosti, mají nedobrý postoj, málo pracují. Jejich psychologie, samovíry a věřici je velmi slabá. Jejich sponzoři a lídři bohužel nedělají to, co mají, nebo mají špatné napojení. Nefunkční techniky používají, které jsou zastaralé a možná ani nefunkční. Nemají taktiku a může být mnohdy firma i opravdu nekompetentní, protože vytváří stále větší a větší bariéry pro networkery. A také může být problém na straně produktu. Může být předražený na místní trh, anebo může být v podstatě téměř neprodejný. Co je ale naopak klíčem k úspěchu v síťovém marketingu? Je to ta správná práce dovednosti síťového marketingu, příležitost, kterou využijí lidé a především kapitál. Tady jsem uvedl jednu věc, která je důležitá, a to je také štěstí a načasování. Vzdělání a dovednosti užité v praxi jsou neskutečnou hojností a neskutečným kapitálem k tomu, aby lidé uspěli v síťovém marketingu. Co musí umět, je oslovování, náborování, telefonování, jednání, prezentace, obchodní dovednosti, duplicitu. Musí chápat spotřebu a užitek na straně nejenom marketingu jako takového, ale především na straně produktu. Spousta lidí tyhle ty dovednosti nemají. Začínají jako stolaři, kuchaři či jací jiní lidé z jiných oborů, takže musí studovat tyhle ty dovednosti, aby uspěli. Jak pracují světoví lídři a co vám tají? Mnohdy jsou to příběhy A a neduplikovatelné příběhy B. U toho se pozastavím a řeknu vám příběh A. Jdete na seminář nebo nějaké školení nebo vidíte na nějaké platformě extrémně úspěšného mladého kluka, který má 18 let. Jak je možné, že tento kluk extrémně uspěl? Vás to motivuje a stimuluje k tomu, abyste uspěli taky. Neduplikovatelným příběhem B, příběhu tohohle chlapce, je příběh B a to, že otec je majitelem velké firmy. Má spoustu kontaktů a tento člověk už jménem svého otce objel tyto kontakty a sepsal tam nějaké produkty nebo vytvořil tam nějakou produkci a měl takzvanou nefer výhodu. Tento kurz je vytvořený na to, abyste mohli uspět především v příběhu A, že tyto nefer výhody nejsou na vaší straně. Jsou také tady nové zajímavosti v oblasti síťového marketingu. A to jsou nové taktické dovednosti v online světě a i v online světě. Online svět a offline svět můžeme pojmout a uchopit jako online, že lidé pracují pouze po internetu, vytváří síť a nesetkávají se s lidmi. A offline svět můžeme vzít lidi, kteří dbají jenom na fyzické setkání a fyzické setkávání se svými klienty a budování sítě. Obě dvě tyto dva světy, ať už to je online či offline, jsou podle mě v disharmonii a měly by se propojit. A to je také cílem tohoto kurzu. V kurzu v podstatě najdete jednoduchá pravidla práce a techniky i taktiky mistrů MLM, od kterých jsem se mohl učit. Pojďme se podívat na základní motivy, proč jste se vlastně vůbec pustili a proč se lidé pouštějí do síťového marketingu.
položme si jedno velké proč. Co je vaším cílem v MLM? Proč vůbec děláte síťový marketing? Je to především dosáhnout vedlejší příjem, splatit dluhy, získat finance na své cíle, získat pasivní příjmy a tím i časovou svobodu. Časová svoboda a čas je jediný statek na světě, který si za peníze nemůžeme koupit, ale díky penězům ho můžeme získat. Kdykoliv čas utratíte, už to nikdy nevezmete zpět. Je to především hlavním motivem, proč lidé dělají síťový marketing. Jak se vám to daří dosahovat těchto cílů síťového marketingu? Třeba pasivních příjmů a časové svobody. Já měl to štěstí, že jsem několik let měl tvořivé volno. Bohužel 95% networkerů jich nikdy nedosáhne a jen méně než zhruba 0,2% networkerů dosáhlo pasivní příjmy trvající déle jak jeden rok, díky kterým navýšili svou životní úroveň. Jen dva lidé z tisíce a méně networkerů v podstatě dosáhlo časové svobody. Položme si tedy otázku, proč drtivá většina lidí podnikajících v síťovém marketingu, když je to tak skvělý model, nedosahuje svých cílů a neuspěje. Mají totiž základní nedostatky. Jsou to především praktické dovednosti. Chybí jim taktika, strategie, důvěra, neumí správně náborovat. Chybí jim dovednosti jednání, uzavírání obchodu, vedení lidských zdrojů, užitek na straně produktu, stabilita firmy, s kterou spolupracují, a další faktory. Analogoví hráči v digitálním světě a digitální hráči v analogovém světě se tak dostávají na rozcestí dvou světů a někdy tápou, kterým světem se vydat. Mělo by to být o harmonii. A o tom vám budu dneska dále vyprávět. Doopravdy se vám ale tak doopravdy daří oslovovat lidi tím správným způsobem? Jste tak doopravdu spokojeni s vašimi výsledky? Co pro vás bude znamenat, když stav, ve kterém se nacházíte s podnikáním v síťovém marketingu, se nebude zlepšovat? Oslovujete lidi, ale stále se potýkáte s odmítnutím. Neroste vaše organizace dle vašich představ? Obětujete své osobní vztahy, rodinu, děti, koníčky, čas, život za nic nebo pár drobných? Jaké následky to pro vás může mít? Co by naopak pro vás znamenalo úspěch v síťovém marketingu? Co by znamenalo mít peníze, čas, abyste mohli dělat opravdu to, co máte rádi? Jak byste se cítili mít v budoucnu třeba pár let volno a budit se a dělat jenom to, co chcete? Dokážete si představit, jak byste se cítili, kdybyste měli více peněz jen díky vašim dovednostem? Představte si dovednosti jako most k vysněnému cíli, který tady je postavený a stačí jenom projít a dostat se tam, kam chcete? Jak byste se cítili, kdybyste nemuseli chodit do zaměstnání, které možná nemáte rádi? Kam byste se chtěli v životě podívat na vysněnou dovolenou? Co všechno by se mohlo ve vašich životech změnit? Kolik času, peněz, zdrojů ušetříte, když budete mít úspěch v MLM? To jsou otázky, které třeba si položit, když začínáte v síťovém marketingu a zda vůbec tenhle ten kurz je právě pro vás. Co přináší samotný kurz mistrovské dovednosti MLM? Jsou klíče k úspěchu. Nejsou to žádné naučené fráze. Jsou to věci, které jsem používal dnes a denně od roku 2000 v průmyslu síťového marketingu. Nemluvím ani dokonale česky. Jsem napůl cizinec. Nejsem coach. Jsem networker jako vy. V tomto kurzu naleznete praktické dovednosti mistrů MLM. Naučíte se, jak oslovovat, kontaktovat a využívat sociální potenciál v moderní době. Jak budovat důvěru, na které stojí váš úspěch. Plánování a dosahování cílů. Tajemství úspěšného náborování a budování organizace. Co rozhoduje o stabilitě vaší organizace? Jak dosáhnout pasivních příjmů díky automatizaci? Naučíte se duplicitu a mnoho dalších zajímavých informací. Abych vám dal důkaz toho, že vám mám co předat
že ty dovednosti jsou zajímavé. Je tady malý náhled do kurzu těchto mistrovských dovedností MLM. Nyní vám představím miliardovou dovednost kontaktování na sociálních sítích. Vemte si tužky a papír, protože teď se vám to bude hodit. Kontaktování na sociálních sítích. Proč tam vůbec chodit? Proč lidé jsou na Facebooku a dalších sociálních sítích? Sociální sítě jsou plné sociálním kapitálem práce a peněz jiných lidí. Díky páce těchto statků, neboli kapitálu a práce a peněz jiných lidí, můžeme dosahovat své cíle. A i oni mohou dosahovat své cíle. To vědí téměř všichni networkeři, i mnozí lídři, autority v síťovém marketingu. Přesto drtivá většina neumí oslovovat potenciální partnery na sociálních sítích. A už vůbec nepraktikují metodu úspěšného online náborování. Jako příklad vám ukážu svůj Facebook, a to na levé straně vidíte můj print screen. Za posledních pár dnů mám v žádostech o přátelství 175 osob, které jsem v životě neviděl. Neznám je. Jsou tu networkeři a někteří i vysocí lídři a autority v síťovém marketingu. Je to velmi podobné, jako kdybychom byli spolu s vámi, co to posloucháte, my dva, někde v baru na nějaké diskotéce, v nějakém klubu, a já vám tvrdil, že tím, že jsme na stejném místě, tak ta nádherná žena naproti baru je moje kamarádka a jsme přátelé. Kdybychom se s ní chtěli seznámit, co nejprve uděláme? Asi ji oslovíme. Pojďme se podívat, co to vlastně takové přátelství v podstatě je. Protože status, o který lidé žádají na Facebooku, je přátelství. Přátelství je mezilidský vztah, vyznačující se vzájemnou náklonností a porozuměním. Lidé v přátelském vztahu se vůči svým protějškům chovají ohleduplně. Chtějí pro své přátele to nejlepší. Důležitá je také vzájemná upřímnost, důvěra, schopnost empatie. Přátelé se svým protějškům mohou svěřit se svými pocity a názory bez strachu, že by je kdokoliv odsuzoval. V přátelství je také běžná vzájemná nezjistná pomoc a touha trávit se svým protějškem co nejvíce času. Tohle je definice z Wikipedie. Když se podíváte na obrázek, který mám po pravé straně, a položíte si otázku, s kým byste se vydali na 14 dnů na expedici? Člověkem, kterého neznáte, anebo naopak s těmi nejlepšími přáteli, kteří mají vzájemnou náklonnost a porozumění a můžete se na ně obrátit, kdykoliv se cokoliv pokazí a můžete se o ně opřít? To je definice přátelství. Přátelství je vztah postavený na důvěře. A my si musíme uvědomit, že v síťovém marketingu hraje hlavní roli vztahový marketing, neboli je třeba vytvořit důvěru. Pojďme se podívat na to, co je předmětem dnešního webináře. Jak získat lidi na sociálních sítích tím správným způsobem. Jelikož jsem působil na kapitálových trzích, tak jsem se naučil nějakou dovednost, kterou jsem začal aplikovat v oblasti síťového marketingu, a to po Facebooku a jiných sociálních sítích. Pak se mi tato dovednost projevila v praxi tak, že v zahraničí jsem vybudoval tým 1000 lidí, bez toho aniž bych tam kohokoliv předtím znal. Je to technika kontaktování, která vydělala miliardy dolarů buržovým makléřům na této planetě. A teď se k ní dostanete i vy. Prostřednictvím kurzu mistrovské dovednosti MLM. Zlaté pravidlo kontaktování na sociálních sítích. Nikdy neposílejte žádost o přátelství bez dobré taktiky a strategie. Nikdy neposílej jen žádost o přátelství. Nikdy hned nic nenabízej ani svou příležitost.
Vybuduj si důvěru a připrav si půdu. Podle obrázku vidíte, že se musíte vybudovat především důvěru. Protože jak velkou důvěru mít budete, tak úspěšní v síťovém marketingu budete taktéž. Můj nechválně známý kolega z kapitálových trhů, Jordan Bedford, řekl, nejlepší způsob, jak něco prodat, je nic neprodávat. Získejte povědomí, respekt a důvěru těch, kteří by mohli koupit. Jaká existuje teda metoda, kterou tenhle ten člověk a další na kapitálových trzích používali a jakou používají ti největší lídři v MLM na světě, o které jste se možná ani nedozvěděli? Je to metoda, díky které můžeme budovat důvěru prostřednictvím canvas, anti-sale a sale. Probereme si tyto jednotlivé body. Canvas je inteligentní oslovení. Anti-sale je další krok a to je nic neprodávejte. Pokládáte otázky, budujete si důvěru, lajkujete, komentujete fotky jiným, vyměníte si telefon, nasloucháte a připravíte si půdu. Sale. Telefonní kontakt, pozvání na předschůzku, schůzka, webinář, Skype, samotný prodej. Všimněte si, že podle fotografii je to online kontaktování přes sociální sítě, které můžete dělat dneska kdekoliv na světě jste a mnohdy i ze smartphonu. Protože drtivá většina mých kontaktů, který jsem dělal touto metodou, tak byla díky smartphonu a mnohdy i na dovolené. Pojďme si teďka rozebrat konkrétní kroky, které a jak fungují. Canvas. Co to ten canvas v podstatě je? Co to je inteligentní oslovení? Teď si vemte tušky a papír a zapište si metodiku. Jak oslovit prostřednictvím canvasu? Najdete si někde ve skupině nebo někoho v přátelích, kdo se zabývá síťovým marketingem nebo je vám nějak jinak sympatický a možná ani nedělá síťový marketing, vidíte, že to sportovec nebo prostě někdo, kdo by mohl využít vaší příležitosti ve vašem biznesu nebo produktu a musíte ho inteligentně oslovit, nejenom poslat žádost o přátelství. A konkrétní krok je tento. Píšete mu do Messengeru, do vzkazu. Ahoj Bohdana, viděl jsem tvé příspěvky na Facebooku. Nebo máš zajímavé fotky. Všiml jsem si, že se zabýváš sportováním, tudíž, že jsi ambiciozní osoba. Vidím, že máme něco společného. Já jsem ambiciozní člověk. Co kdybychom se dali do přátel a poznali se víc? A nebo? Ahoj Bohdane, vidím, že jako já se zabýváš síťovým marketingem a jsi ambiciozní osobností. Mám rád lidi jako ty, a rád bych si tě přidal do svých přátel. Přijmi prosím mou žádost o přátelství. To je canvas. Nic víc nepíšete a posíláte žádost o přátelství. Pijete venku kávičku někde na terase a užíváte si krásného dne a děláte toto první kontaktování. Druhý krok. Tento druhý krok většinou by mělo být až v nějakém dalším časovém horizontu. Nemělo by to být hned okamžitě. Člověk přijme vaši žádost o přátelství a přichází ten druhý krok a je to anti-sale. Všimněte si, že už podle toho názvu je, že nic neprodáváte. Zjistěte si něco o tom člověkovi. Vytvořte vztah. To je cílem tohoto anti-sale. Vytvořte si důvěru. Najděte si společný jmenovatel, krom peněz i něco jiného. A to je to, že byl na dovolené, kam chcete vy. Byl na místech, o kterých možná sníte, nebo byl tam, kde jste byl i vy, nebo máte společné koníčky, nebo se vám líbí něco, co na svém profilu má. Vytvářejte a budujte důvěru. Lajkujte a komentujte jeho fotky, ať ví, že to přátelství opravdu stojí za to sdílet s vámi. Vyměňte si telefonní kontakty. Většinou vám bude chtít hnedka nabídnout svůj produkt, pokud to bude networker. Naslouchejte a připravte si půdu a položte mu inteligentní a chytré otázky, které ho dostanou tam, kde toho člověka mít v podstatě potřebujete. Na základě vybudované důvěry totiž můžete tomu člověkovi říct,
Ahoj Bohdané. Po našem dlouhém rozhovoru, kdy jsme si pokecali o boncajích a o tom, jak bylo na dovolené, si chci už jenom zeptat na jednoduchou věc. Kdybych měl v budoucnu nějaký zajímavý biznis, na kterém by se třeba dalo vydělat zajímavé peníze, viděl by si, co s těmi penězi do budoucna udělat? Kdybych měl víc peněz, viděl by si, co s těmi penězi udělat? Kdybych měl navíc třeba 50 tisíc, 10, 5, viděl by si, co s těmi penězi? Když vám odpoví ano, tak je to super. Když ne, buďte možná rádi, že vám odpověděl hned ne a nestracejte s ním čas. A slibte mu do budoucna. Něco objevilo, bylo by to zajímavé. Pojďme se dohodnout tak, že si zavoláme a povykládáme si na to téma více. Můžeme se takto domluvit? Ano. Vůbec vám odpoví ano. Vy mu píšete svůj telefon jako první a požadujete od něj telefon také, a to způsobem, když už jsem ti poslal telefon na sebe, byl by fér, aby ho já měl i na tebe. Tohle je anti-sale. A nebo taky můžete říct, pojďme si třeba v budoucnu jen tak zavolat, aby jsme se poznali jako lidé. Zase uplyne nějaká doba. Většinou by to mělo být třeba na druhý den, za 2, 3 dny. A čím déle ta doba je, tím se ztrácí efektivita tohoto antisalu. Takže ideálně je 2, 3 dny tomu trošku dát prostor, možná jeden den, podle toho, jak si rozumíte s člověkem. A přichází ta slavná chvíle. Ta slavná chvíle se jmenuje sale. Je to telefonní kontakt na pozvání na předschůzku, schůzku, webinář, na Skypeové setkání nebo už na konkrétní prodej. V tu chvíli tento telefonát vypadá následovně. Ahoj Bohdané, u telefonu Tomáš. Jsem rád, že jsi mi zvedl telefon. Konečně tě slyším, chlape. Jo, sympatický fotky, všechno fajn, super. Víš, jak jsme se spolu posledně bavili a psali jsme si? Ano, vzpomínám si. Skvělé, to jsem rád. Tak to je ten důvod, proč volám. Protože se objevilo něco mimořádného. Pojďme tedy na kafe a představím ti tu příležitost, která přišla. Nebo pojďme na webinář, kde ti představím, o co jde. Pojďme na Skype. Pojďme na schůzku. A nebo se poznáte trošičku více po telefonu, ale tím cílem je toho člověka dostat na vaše setkání, kde se potkáte a vytvoříte nějaký business společně. Tohle je metoda, která se nejvíce osvědčila. Canvas Anti-Sale Sale je metoda používaná téměř všemi stockbrokery na této planetě. Nyní vám představím, jak vypadá v praxi třeba na kapitálových trzích. Vypadá následně. Canvas bylo to, že se mé volali klientovi a řekli jsme mu, dobrý den, pane Staněk, mám pro vás nějaké blížší informace o kapitálových trzích. Vím, že nechcete investovat, chci si ověřit ten e-mail, je to kontakt na vás? Ano, super, posílám vám e-mail. To bylo Canvas, první kontakt. Druhý kontakt. Anti-sale. Voláme panu, co jsme volali a říkáme, pane, poslouchejte, my jsme vám poslali e-mail, chci se jenom zeptat, jestli vám tento e-mail přišel, díval jste se do něj, borec říká, ne, nedíval jsem se, říká v pohodě, nic se neděje, v současné chvíli stejně z mé strany, kdyby vám něco nabízel, tak by to nebylo fair, protože na tom trhu, kde se nacházíme a co sledujeme, se v současné chvíli nic mimořádného neděje. Pojďme se ale domluvit, že kdyby se zde něco objevilo, že si můžeme zavolat. Můžeme se takhle domluvit? Ano, protože říká ano. Super. Chci se zeptat. Viděl jsem vaše webové stránky. Vy vyrábíte šrouby a matice? Borec říkal ano. Skvělé. Kolika lidech to děláte? On vám řekl tolika a tolika. Už máte představu o nějakém kapitálu, jakým disponuje společnost, protože musí z něčeho platit výplaty. Pak mu položíte otázku. A kdybych měl v budoucnosti klienta, který by vám chtěl vykupovat to, co produkujete, tak mám ho nasměřovat na vás? Uvítal byste ho? Bude řekne ano. Nic jste neprodali, jenom jste upevnili důvěru. A pak říkáte, skvěle, pojďme se tedy dohodnout, že tedy něco do budoucna půjde i na těch kapitálových trzích, tak vám volám ano, ano. Fajn. A teďka přišel velký deal. Přišel sale, kdy na telefonu brokři volají. Pane, vzpomínáte si, jak jsme spolu posledně hovořili a já jsem vám sliboval,
že vám zavolám, jakmile se bude něco mimořádného dít na tom trhu. Vzpomínám. Skvěle, to je ten důvod, proč volám. Znáte společnost tu a tu? Ano, ta společnost udělala 300% za rok. Kdybyste měl tenkrát milion, tak dneska máte 3. Co byste s těmi penězi dělal? A Boris řekl, možná bych si koupil nový auto. Super, ale nemáte ho. Nemáte ty 3 miliony navíc. Víte proč? Protože jsme se tenkrát neznali. To je ten důvod, proč vám volám. Protože podobná společnost stejného portfolia produktů vstupuje na trh a je 6x větší než ta, o které jsem vám říkal. Co si myslíte, když na trhy vstoupí 6x větší společnost? Půjdou její akcie dolů nebo nahoru? A Boris řekl, půjdu nahoru. To je ten důvod, proč vám volám, aby vám neunikly další 3 miliony korun. A na takhle, na telefonu, se na kapitálových trzích uzavírají klienti, kteří obchodníci na telefonu v životě neviděli a otvírají účty od 50 tisíc dolarů. Tohle je metoda canvas, anti-sale a sale. Když budete efektivně a tím správným způsobem používat v kontaktování na sociálních sítích, pomůžete spoustě lidem v oblasti síťového marketingu efektivně kontaktovat a za další pomůžete také sobě. Je to metoda maximální slušnosti a morálního chování na sociálních sítích, než prosté posílání jenom žádosti o přátelství lidí, který jsem v životě neviděl a neznal. Zamyslete se, tato metoda vám může přinést miliardy peněz jako ostatním na kapitálových trzích. Stačí jenom vzít a používat. To byla technika kontaktování na sociálních sítích. Ujistěte své lidi, že na biznis nejsou sami a jsou v tom s vámi. Vysvětlete jim, že kurz mistrovské dovednosti MLM jim může pomoci dosahovat lepších výsledků. Jste tu vy, oni a máte systém, který je naučí efektivně duplikovat a dosahovat vrcholů, o kterých ani nesněli. Vzdělání s mistrovskými dovednostmi MLM ti v podstatě dává křídla. Co by pro tebe znamenalo mít organizaci schopných lidí? Není to, o čem všichni sníme v síťovém marketingu. Vystoupejte ke svým cílům a nechte si za doporučování kurzu zaplatit. Protože kdykoliv někoho vzděláváte a lidé jezdí na různé vzdělávací kurzy, vždycky za to platí. Ale ne vždy. Vy jako sponzoři za to dostáváte nějaké provize. Vision 4 je platforma, díky které mohu sdílet s lidmi své dovednosti. I vy můžete vzdělávat a vydělávat díky této platformě a tomu skvělému projektu. Jako autoři můžete využívat zcela zdarma. A jako networkeři byste především všichni měli, pokud ten kurz budete doporučovat, vědět, co v tom kurzu je. Protože jako networkeři děláme především referenční marketing. Referujeme produkty, s kterými jsme výsostně spokojení. A pokud ne, je to nemorální. A neměli bychom to šířit dál. Přejdi k akci a nauč se další mistrovské dovednosti v kurzu MLM. Kup si kurz ještě teď a staň se lepším ve svém oboru. Proč říkám, že byste měli vzdělávat své lidi ve svých týmech? Proč ti lidé budou vidět přesně krok po kroku, co mají dělat, jak mají kontaktovat, třeba na těch sociálních sítích a další nezbytné mistrovské dovednosti, které vám šetří čas k tomu, abyste nemuseli školit svoje lidi, k tomu, abyste dosáhli to, o čem sní drtivá většina networkerů, a to je pasivní příjem. A kdykoliv, jakýkoliv člověk od vás si zakoupí tento kurz, či jakýkoliv jiný na Vision 4 platformě, tak získáváte odměnu, a to až do 8. generace. Více informací najdete na platformě vision4.net. Zalomítko je většinou IDčko vašeho sponzora, nebo pokud už tam jste, tak tam vlezte a podívejte se. A kdo tam ještě nejste, tak navštívte Facebook a na Facebooku nás najdete pod názvem Vision 4. A co bude příště? Věřte mi, že se máte na co těšit. Tak jako město plné hojnosti, které právě na fotografii vidíte, tak právě tohle může být platforma Vision 4. Virtuální svět
kde sny se mohou stávat realitou. Zveme vás tedy na webinář Milionové online projekty, který se koná v úterý 23.2. ve 20 hodin a 30 minut. Povede jej Libor Kuřáček a odkaz najdete na Facebooku. Co se tam tedy dozvíte? Je to, jak reálně začít vydělávat na online trhu, který dosáhl podle časopisu Forbes 107 miliard dolarů. Jenom v prodeji online trhu, online kurzu. A to, co je důležité říci, že ranec 107 miliard dolarů, to je nachystaný pro nás a jenom na nás, kolik a jak velký klínek si tohle trhu vezmeme a kolik se podělíme s vámi. Proč a kde tvořit váš online projekt? Jednoduše a hravě. Jaké online nástroje používat pro svůj online projekt, který vás nezrujnují? Zvýší prodejnost. Udělají v podstatě 80% za vás. Reálné ukázky. To všechno tam bude. Jde na vlastním projektu vydělat 1 000 000 korun ročně. To vám představíme také. Ukážeme si, kde takový online projekt vložit. Také si ukážeme, jak vydělat bez vlastního projektu. Ano, jde to, je to reálné. My máme systém, takže i vy networkeři můžete doporučovat, a já jsem ten systém trošičku v předchozím slajdu nastínil, nemusíte být jen autoři nějakých projektů. Ukáží vám, kde se na internetu toulají peníze a jak je v podstatě pozbírat. Během týdne můžete mít vystaráno a žít jen z pasivních příjmů. Nevěříte? Přijďte na webinář. A samotnou třešničkou na tom dortu bude soutěž a štědré dárky. Takže někdo z vás může něco zajímavého získat. Pište si tedy do diáře, že 23.2. s Liborem Kuřáčkem se potkáte v tomto online světě ve 20.30, kde se dozvíte všechny tyhle ty informace. Teď je důležité. Ukážu vám, že je důležité přejít k akci a koupit si kurz ještě dnes. Takže mi dovolte, já ukončím sdílení. Tak. A vejdeme do sdílení obrazovky. Tak. Tak. V podstatě, jak dneska vypadá kurz, jak vypadá platforma, nastíním především na svém kurzu. Všimněte si, že když se zaregistrujete do Vision 4, který je zcela zdarma, tak zde uvidíte celou část mého kurzu. Vidíte zde spoustu zajímavých videí, které můžete sdílet a propagovat. To, co je důležité, tady se pozastavím, je akademická práce. Tady vidím, že se nám hlásí nějaký problém, tak to trošičku stopnu a hned se k tomu vrátím. Takže jdeme do toho. Zkusím vás provést tohletou částí. Tak, to bude ono. Takže omlouvám se za malé překliknutí a pojďme zpátky do tématu. Když využijete Vision 4, tak si všimněte, že je zcela zdarma. Každý se může zaregistrovat zcela zdarma. To, co je dobrý, že na této platformě já jsem využil tenhle ten kurz a to tak, že když se zde podíváte zcela zdarma, tak to uvidíte v první řadě několik videí. Uvidíte zde popis, pro koho je kurz určen, co v tom kurzu naleznete, když dám zobrazit popis, tak je tu dokonce i celý obsah. Těch videí je tu strašně hodně, je to možná delší než film Avatar. Je to ale důležitý krok po kroku. Tady samozřejmě budete mít nějaké další videa a ukázky zadarmo o tomto kurzu. A to, co máte úplně zadarmo, je má akademická práce, kterou jsem vytvořil na téma podnikání v síťovém marketingu a zde již stačí pouze dole kliknout a stáhnout si. Je to spousty stran velmi dobrého textu a skvělých doporučení a zdrojů na zajímavé knihy, ať už Randyho Gage a dalších zajímavých borců, ale samozřejmě to, co je nejzajímavější,
je, že se tam dozvíte spoustu jiných úhlů pohledu na danou věc, kterou v podstatě představuju zároveň i v tomto kurzu. Zde jsou videa, proč doporučovat tento kurz. V podstatě jednoduché vysvětlení, co to síťový marketing je, nebo co to MLM je, protože když spousta nováčků to neumí vysvětlit, tak stačí, že lidem, kteří prezentují svůj projekt, tak pustí tady tohoto video a já za ně vysvětlím, co to ten síťový marketing v podstatě je. No a když se podíváme do samotné placené části, tak zde najdeme spoustu zajímavých videí, které vás provedou v té tvrdé realitě toho kurzu. Všimněte si, že to není natočené v žádném interiéru. Je to téměř všechno v akci. Kdekoliv jsem někde byl, vzal jsem smartphone a natočil jsem v podstatě videa totálně z praxe. Vidíte tam praxi, vidíte tam lidi, kolem mě běhají lidi. Dokonce uvidíte, jak nemluvím dokonale, protože i já jsem nedokonalý člověk a chybovat je třeba, protože bez toho není růstu. A také uvidíte, že tento kurz vznikal mnoho let a tvořil se především pro můj tým, který jsem tenkrát podporoval formou různých video doporučení. Najdete zde, jak telefonovat, jak kontaktovat, jak náborovat. Najdete zde spoustu a spoustu videí. Je jich přes 60 těch videí, takže než se tím člověk prokouše, chvíli to trvá. A to nejdůležitější na závěr. To nejdůležitější na závěr je jeho cena. Víte, když půjdete na jakékoliv školení, které bude na celý víkend, stejně se nedozvíte tolik informací, jako v tomto kurzu. Když budete chtít nějakou knihu o této branži, vždycky za ní něco zaplatíte, nějaké větší peníze, ale tady je praxe potvrzena akademickou půdou, že to má váhu. A to je moje bakalářka, která je zcela zdarma. Když pojedete někam se vzdělávat, tak to bude vždycky dražší. Téměř vždycky dražší než tento kurz. A obsahově si nejsem jistý, zda to můžeme vůbec srovnávat. Běžná cena těchto kurzů se podotýkám, pohybuje někde kolem 10 000 a více. U nás ta cena je 99 euro. Proč je tak nízká? Je to z toho důvodu, aby si to mohli dovolit koupit masy lidí, aby i oni se naučili pracovat efektivně v oblasti síťového marketingu a hlavně, aby konečně v síťovém marketingu a v tomto průmyslu jsme vnesli trošičku více kompetentností a dovedností a aby obecné povědomí o MLM nebylo špatné, jak v současné chvíli je. Šířte tenhle ten kurz jednoduchým nástrojem, a to je sdílení. Když kliknete na sdílení, objeví se zde odkaz ke sdílení. Tento odkaz pro sdílení byl skopírován do vaší schránky, můžete ho vložit na příkladě po případě CTRL plus V. Takže si ho takhle skopírujete a můžete ho poslat komukoliv a na základě toho odkazu se ten člověk zaregistruje a je navždy váš. A navždy váš nejenom v tomto kurzu, ale hlavně navždy váš na platformě Vision 4, kde se budou postupně objevovat další a další kurzy na různé témata. A za další, už nikdy nemusíte budovat síť znovu a znovu a znovu. Už nikdy nebudete mít peníze jenom ze svého prodeje, ale tady to máme do té 8. generace. Takže to, co chci říct na závěr. Užijte si tyto videa, naučte se zajímavé dovednosti. Věřím tomu, že tento večer byl pro vás v této metodě Canvas Anti-Sale a Sale zajímavý a přínosný. Že ho začnete konečně využívat ve svůj prospěch a dneska byste se měli vstoupit do tohoto kurzu a přejít k akci. Buďte lidé, kteří se nebojí akce. Dejte si do košíku ten kurz, když si zakoupíte ještě VIP, což tady se proklepnete, tak získáte slevu 10% a tenhle ten kurz na základě vašich pozitivních zkušeností a užitých dovedností, které v tomto kurzu budete používat a budete to šířit lidem do síťového marketingu, můžete mít zcela zdarma a nebo na něm vydělat zajímavé peníze. Co byste dělali s vydělanými penězi, které vám vydělá vaše síť ve vašich projektech? Vaše síť v tomto projektu. Je to metoda výhra. Odteď můžete být vítězové.
Já se s váma loučím a těšíme se v úterý na sledání s vámi, kde vás provede Libor Kozáčkem tímto prostředím. Uvede vás a představí vám velmi zajímavé dovednosti, a to je, jak vydělávat peníze, jak je mít, jak šířit tu velkolepou myšlenku a jak začít jednoduše s minimem. A dneska už to víte, protože víte, co je to canvas, anti-sale a sale. A bez toho, aniž byste utráceli nějaké peníze na náklady, můžete je minimalizovat a využít internet ve svůj prospěch. A dělejte to inteligentně. Přeju krásný večer, přeju vám od srdce hodně štěstí, aby se vám dařilo přesně to, co chcete, a mějte se přesně podle svých představ. Mějte se krásně a naschledanou.